Vladimir Franz doesn't resemble a typical politician, and that's just what many of his supporters appreciate. He is a composer, artist, music professor, and one of 9 candidates for the presidency of the Czech Republic. It was a grassroots movement of Franz's students and friends that convinced him to stand in the election this January, the first time the Czech Republic is holding a direct vote for president. Word spread quickly via social media, helping Franz gain the 50,000 signatures he needed to run. Objevila se iniciativa Vladimír Franz prezidentem a dala to jako i takovou otázku na Facebook, a když pod tou výzvou začaly geometrickou řadou přibývat ty souhlasy, řekl jsem ano, je možné se dát na cestu, neboť jsem ochoten i schopen přijmout odpovědnost. The next Czech president will replace incumbent Václav Klaus, who has been in power for nearly 10 years. Franz's campaign head, Jakub Husar, says some voters are looking for a fresh face to shake up the country's staid political scene. A jsem si říkal, aha, tak tady máme přímou volbu prezidenta a oni se nám tady dokola recyklují ty politické tváře. Kde jsou ti občanští kandidáti? A sám jsem si stanovil nějaká kritéria pro to, co by ten člověk měl splňovat. Že by měl být apolitický, protože ten prezident nemusí být politik. Že by měl být velice vzdělaný a že by měl mít velký až pancofický přesah. A když jsem si tyhle ty 3 body dal dohromady, tak mi z toho stále a pořád dokola vylézal pan Franz. Franz has moderate policies founded on his support for tolerance and human rights. He has faced some criticism for his lack of political experience, but it seems that many voters and journalists are less interested in learning about his credentials than about his tattoos, which cover 90% of his body. Mně se to nějak líbilo od malička a teď akorát to začalo narůstat a jedna věc si diktuje druhou a pak jsem zjistil, že to musí mít celkový nějaký koncept, že to musí být v jakési kompozici, protože tetování, ať už zobrazuje cokoliv, je především rytmizace těla. Current polls show that Franz has about 10% of the vote. That probably won't be enough to make it into the second round of voting, but he has already made a strong impression on the Czech public. Myslím si, že neakceptují, minimálně velká část ne, ale kdyby náhodou byl zvolen, tak si myslím, že by to byl docela průlomový okamžik. Nejenom pro nás, ale pro celý svět, protože kde jinde je potetovaný prezident, že ano.